opakovaně jsme dali najevo, že jsme solidární s Tureckem, řekl včera generální tajemník NATO Jens Stoltenberg po jednání velvyslanců zemí Aliance a potvrdil, že NATO stojí za Tureckem. Hostem Studia 6 je Tomáš Kavánek z Asociace pro mezinárodní otázky, působící na katedře politologie Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity Brno. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Konalo se někdy podobné jednání v historii NATO o takovém případu? Ano, konalo. V souvislosti s Tureckem to bylo už letos v létě po útocích Islámského státu na tureckém území a nějakých hraničních přestřelkách. Tak bylo svoláno právě mimořádné jednání NATO. Podle té smlouvy NATO má členský stát, který si myslí, že je ohrožen právo. A při takovémto incidentu, kdy došlo k sestřelení stíhačky, kdy došlo k zabití podle těch dostupných informací některých vojáků? Při tom letním incidentu ano, to byly zabiti vojáci. Při tomto incidentu zřejmě byl teda zabit jeden pilot. Tento incident, bych řekl, je o něco vážnější. No, tady se dalo očekávat, že Turci to jednání svolají, protože oni potřebují, aby Západ znovu vyjádřil podporu a vyjádřil, že NATO za nimi skutečně stojí. Já doplňuji, že podle posledních informací zemřel také člen ruského námořnictva, který byl součástí vrtulníků, který se snažil pátrat po pilotech, kteří byli v tom bombardéru, který byl sestřelen tureckou armádou. Když se podíváte na to včerejší jednání, jeho průběh a výsledky, jak hodnotíte reakci členských států? Myslím si, že se to dalo naprosto očekávat. To znamená potvrzení toho, co známe, jenom ukázka na veřejnost, my jsme jednotní. Přesně tak, ukázka toho, my jsme jednotní. V podstatě Jens Stoltenberg taky dal najevo, že věří tomu, co říká Turecko, že teda ruská stíhačka Su-24 narušovala turecký vzdušný prostor. Dalo se to čekat, že se na to postaví za Turecko v této situaci. Aliance je tedy jednotná navenek, je jednotná i uvnitř? Já si myslím, že víceméně ano, ale ono je to prostě vyjádření jednoty a toho, že stojíme za Tureckem. Nemyslím si, že by tady byla nějaká snaha nebo vůle, a to ostatně ani Turci podle mě neočekávali, že by na to se vyjadřovalo nějakým způsobem, že by bylo na místě tu situaci eskalovat nebo zaujmout nějaké mnohem tvrdší stanovisko vůči Rusům nebo po nějaké agresivnější kroky, když to řeknu takto. Ruský prezident Vladimír Putin řekl, cituji, místo toho, aby s námi byl okamžitě navázán kontakt, tak se turecká strana obrátila na své partnery v NATO k projednání incidentu, jako bychom my sestřelili jejich letadlo. Zachovalo se Turecko špatně, pokud je přesvědčeno, stejně jako NATO jako celek, že ten bombardér byl sestřelen v jeho vzdušném prostoru? Já si myslím, že Turecko se zachovalo tak, jak by se zachoval asi každý stát, který je součástí podobného útvaru, jako je NATO. Je to vážný incident. Nakonec pro Turecko je Rusko tradiční rival už od dob studené války a ostatně i z dob Osmanské říše. Takže není to vůbec nic překvapivého. Měl ten samotný letoun na tom místě, na této hranici vůbec co dělat, protože Islámský stát tam nemá své pozice? To je otázka, ale tak samozřejmě víme z dostupných informací o leteckých úderech, které tam Rusové provádí od září, že podstatná část těch úderů směřuje na ostatní rebely, kteří bojují proti Bašáru Asadovi. Takže ten letoun samozřejmě se pohyboval v této oblasti. Bylo to dokonce i v oblasti, kde je dost Turkmenů, na což si Turci stěžovali v minulých týdnech, protože Turkmeni, to je etnická skupina, řekněme, Turkům příbuzná a Turci je považují za svoje chráněnce a spojence v tom regionu. A stěžovali si, že Rusové na ně míří svými bombardéry, protože to samozřejmě budí dojem, že Turecko není schopno ochránit své spojence, snižuje to jejich kredibilitu, takže se jim to pochopitelně nelíbí, když Rusové cílí Turkmeny. Turkmeni se stejně jako Ankara staví proti Bašáru Asadovi. Ano, víceméně ano. Vladimír Putin také řekl, cituji, dnešní ztráta je spojena s úderem, který nám zasadili do zad přisluhovači terorismu. To, co se dnes stalo, nemohu označit jinak. Slova ruského prezidenta. Jsou Turci přisluhovači terorismu?
To bylo takové popíchnutí, řekl bych, ze strany Putina, protože víme, že Turci podporovali různé skupiny v Sýrii od začátku války. Oni nejprve podporovali skutečně umírněné nacionalistické rebely, ale jak tito rebelové v Sýrii ztráceli pozice na úkor různých islamistických skupin, tak Turci začali pragmaticky podporovat právě tyto skupiny silnější. Že pro Turky je prostě priorita sesadit nebo poškodit režim Bašára Asada. V podstatě v průběhu té války pragmaticky podporovali kohokoliv, kdo v jejich očích byl dost silný na to, aby Asadovi mohli uškodit. Včetně radikálů z Islámského státu? Ano, já jsem přesvědčen o tom, že Turecko do značné míry tolerovalo logistické operace a rekrutace Islámského státu. Teď je samozřejmě velká otázka, jestli se to změnilo po tom, co se Turci v létě oficiálně přidali na stranu koalice proti ISIS. Ale zatím jsem přesvědčen o tom, že jejich reakce proti ISIS navzdory některým teroristickým útokům, které v Turecku proběhly třeba před pár týdny v Ankaře, tak byla podle mě docela vlažná, třeba v porovnání se zásahem tureckých bezpečnostních složek proti kurdským rebelům, anebo nakonec i ostatním teroristickým levicovým skupinám, které tam jsou aktivní. Když hovoříte o těch logistických operacích, předpokládám, že narážíte na dodávku zbraní, případně černý trh, ať už s nějakými cennostmi, ať už s historickými artefakty, případně s něčím jiným, nebo na dodávky ropy? Ano, dodávky ropy určitě, spousta ropy, kterou vytěží Islámský stát, tak to samozřejmě pak prodá prostředníkům a končí to prostřednictvím tradičních tras černého trhu, často v Turecku, ale nakonec to končí v kurdském severním Iráku. Tu ropu kupuje Damašek, Bagdád, takže Turci samozřejmě nejsou jediný, kdo to dělá. Ale jde tam taky o to, že Turecku se jistou dobu přezdívalo jako džihadistická silnice, protože skutečně, kdo chtěl jít do Sýrie, tak nejjednodušší bylo jít přes Turecko. Turci v podstatě tolerovali skupiny, které sítě buď to přímo operativců ISISu, anebo jejich sympatizantů, kteří rekrutovali lidi v tureckých městech. Zároveň tam v podstatě nezabraňovali ani šíření ideologie. Takže Turci byli tolerantní, zavírali nad tím oči. Jak moc se podle vašeho názoru po tom včerejším incidentu snížila šance na širokou koalici proti Islámskému státu? Já si nemyslím, že ten incident by něco hodně změnil, že by změnil nějaké trendy, což znamená trend, který pozorujeme poslední týdny, že jakoby Západ se na tomto jednom konkrétním tématu zbližuje s Ruskem a začíná se snad debatovat možná i možném politickém řešení konfliktu v Sýrii se zahrnutím toho režimu jako takového. Samozřejmě otázka Asada a jeho osoby, to je věc jiná, to zatím ještě není samozřejmě jasné, co se bude dít. Ale nemyslím si, že by tento incident nějak výrazně ovlivnil toto dění, protože skutečně jako Turci si myslím, že tímhletím dali najevo Rusku, že se nenechají provokovat, protože tohle není samozřejmě první incident. Už měsíc zpátky, vlastně když Rusové nasadili letadla, už bylo vlastně skoro dva měsíce, tak několikrát si Turci stěžovali a varovali Rusy, aby jim nenarušovali ruský vzdušný prostor. Rusové to přesto dělali a Turci jim sestřelili letadlo. To je jako reakce, která se možná dala očekávat. Turci získali bonusový body doma politický, protože podle ohlasů z Turecka skutečně ta vláda, kroky této vlády byly schváleny, že se střelili to letadlo, a zároveň Turecko obdrželo ještě podporu ze západu politickou, což je jaký důležité. Říká Tomáš Kaválek, analytik AMO, zástupce katedry Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity Brno. Děkuji vám za rozhovor, přeji hezký den. Taky, na shledanou.